Dominik Hrdeček při malou chvíli nezvládl první kolo kvalifikace tady na ITF turnaji v Jablonci, když podlehl ve třech setech českému krajanovi Ondřejovi Krstevovi v poměru 4-6, 6-2, 5-7. Tak Dominiku, co říkáte na dnešní utkání? No, tak nebylo to úplně špatný asi, ale na konci jsem vystřelil prostě 4 míče úplně do plachty, takže to rozhodlo naopak. Překvapil vás něčím super dneska? Ne, tak my se známe docela, předevčírem se spolu hráli. To je dopadlo zas naopak, no, tak jako ani nějak ne, no. Co rozhodlo podle vás? No, poslední game, no, že jsem to tam prostě 4x vyhodil, pak jsem dělal zbytečný chyby z různých, prostě úplně nevynucený balony, nesmysly. Vy jste se vlastně přijel do Jablonce po dvou maďarských turnajech, kde jste na jednom skončil ve finále kvalifikace a v tom druhém jste skončil v druhém kole kvalifikace. Jak hodnotíte tyhle to své působení tam? Nepamatuju si to vůbec, ale asi dobře, no. Asi nic moc, když jsem neprošel k Valdu. Jak se vám tam hrálo? Fakt si nepamatuju. Asi dobře, já nevím. Je to nějaké jedno, kde hraju. A poslední otázka teda, jaké jsou vaše další nejbližší plány? Do Opavy, no a ty český fitry, pojedu všechny. Tak díky a přeji hodně štěstí.